také jste v dětství chtěli být archeologem. Mně se tenhle sen tak trochu splnil na expedici v Ománské poušti, kam jsem se vydal za vědci z Akademie věd České republiky. Nejdřív nás ale čekalo 35 hodin cesty. Z Prahy do Istanbulu a odtud do Maskatu, hlavního města Ománu. Potom dalších 7 hodin autobusem do pouště. A pak ještě jeepem. To už nás ale vyzvedli čeští vědci a jelo se k pobřeží Indického oceánu, kde jsme bydleli v tomhle. Za což moc děkujeme ománské vládě. Hned jsem poznal, že tady bydlí archeologická expedice. Plnou předsíň lidských kostí jsem totiž v žádném ubytování ještě nikdy neměl. Po cestě jsme sotva stáli na nohou, ale na tenhle pohled z okna jsme si ještě počkali. Zítra se vydáme do pouště za 7000 let starou hrobkou. Ráno nás Roman, šéf české expedice, zavezl na místo výzkumu. Ještě než jsem se stihl rozkoukat, všichni už něco dělali. Dozvěděl jsem se, že každá expedice má dost omezený čas a tak se toho snaží stihnout opravdu co možná nejvíc. Čeští archeologové jsou na tomhle místě v Ománu už po třetí. Abych do 5 minut neumřel na úpal, další člen expedice David mi pomohl namotat na hlavu beduínský šátek. A to... Místo, na které jsme dojeli, vypadalo vlastně jako hromada kamenů. A tak by někoho možná ani nenapadlo, že se jedná o extrémně vzácnou kolektivní hrobku. Zajímalo mě, jak tohle místo vědci vůbec našli. A tak jsem se zeptal Alžběty Danielisové, hlavní archeoložky tohodle výzkumu. My jsme o něm věděli, protože vlastním vykopávkám předchází poměrně důkladný průzkum satelitních snímků, kdy my jsme mapovali jednotlivé lokality, které se potom ověřují v terénu. Takže my jsme předem věděli, kam máme jít, nicméně jsme nevěděli úplně přesně, co nás tady čeká. Takže když jsme přijeli sem, všimli jsme si těch mohyl tamhle na horizontu a všimli jsme si i tyhle ty velké struktury, o kterých jsme ale zatím neměli vůbec žádnou představu, co to je, jak může být stará, k čemu tady sloužila, jaký vztah má k okolní krajině. Nikdo ale nečekal, že se jedná o 7000 let staré neolitické pohřebiště, které nemá obdoby na celém území Ománu a dost možná ani v celé Arábii. Při bližším zkoumání začali vědci v písku a kamení rozpoznávat vnitřní a vnější plášť masivní oválné hrobky. Ta byla ještě velkými plochými kameny rozdělena na menší části, do kterých příslušníci zatím neznámé kultury ukládali zřejmě členy jednotlivých skupin nebo rodů. Ty boxy nejsou úplně velké, to znamená, jak se tam vlastně nadspalo tolik kostí. Ty boxy jsou úplně maličký, oni neukládali celá těla. Ta těla jsou vlastně srovnaná do takových jako úhledných balíčků. Nechali nejdřív tělo rozložit někde na povrchu, někde mimo a potom ukládali vlastně už ten částečně rozložený skelet, pravděpodobně zabalený v nějaký rohoži, že se jim tam krásně vešel. A vždycky jsou ukládané vlastně víc jedinců takhle pohromadě, proto jim taky sloužily ty přihrádky, ty boxíky, které jsme tady objevili. A tedy zbalili kosti toho člověka do jednoho balíčku nebo ještě nějak rozdělovali? Úplně v těch nejstarších fázích pohřbívání bylo začít ukládáním lebek podél stěny. A potom ukládali dlouhé kosti. Tady vidíme takhle tu dlouhou kost. Přesně tak, tady nám takhle čouhá ze stěny. Super. Pravěcí lidé sem ukládali své zemřelé po dobu minimálně 4 století. Každá část byla přikryta velkým plochým kamenem, který fungoval jako víko a tak mohli hrob opakovaně používat. 400 let pohřbívali své mrtvé relativně podobně. Co nám to říká o tom, jak žili?
Je to pravděpodobně svědectví o tom, že jejich životní podmínky byly dlouhou dobu stabilní a jejich hlavní způsob obživy byl rybolov. Nicméně pobřeží Indického oceánu je známé tím, že každoročně přichází takzvané monzuny. To tady prší, fouká to silný vítr, podmínky pro život jsou velmi nepohodlné, to znamená, že na tohleto období komunity se stahovaly do vnitrozemí. Nicméně, pokud jim tam někdo umřel, tak oni ho vzali potom sebou a uložili ho tady na pobřeží, na té kolektivní hrobky, což nám říká velmi důležitou zprávu vlastně o tom, jaký význam tenhle ten monument měl pro celou širokou komunitu. Další výzkum ukázal, že hrobka je zřejmě mnohem větší. Vypadá to, že vedle první pohřební komory je totiž ještě jedna. A to zdaleka není všechno. Zajímavý na téhle struktuře bylo, že její povrch vlastně celý je pokrytý těmihle zvětralými kousky kostí. Lidský kosti. To se nedalo úplně takhle říct jenom z povrchu, ale jakmile jsme začali tu strukturu kopat, tak kromě toho vlastně, že to je hrob, který je starý 7000 let, tak jsme zjistili, že byl narušený zhruba o 5000 let později, někdy kolem roku 0, kdy přišli jiní lidi, kopeček se jim líbil, rozhodli se, že si tady založí svoje hroby a když je kopali v tom starém hrobu, těch 7000 let starém hrobu, tak vyházeli ty pozůstatky ven, to znamená, že vlastně ten povrch se pokryl těmi kostmi, které tam zůstaly a takhle zvětraly. Takže 7000 let starý pohřebiště, o 5000 let později kolem roku 0 sem někdo přijde, vyhází starý kosti a pohřbí tady svoje lidi a tohle je jeden z nich. To jsme vůbec nečekali, ten nad sebou vlastně neměl ani mohylu, to byl nějaký chudák. Chudák. Zase na druhou stranu, ale co má význam pro nás, je, že to nejsou části těl, úlomky, ale že to jsou vlastně celý skelety. Takže se dají i zkoumat antropologicky. A to tady dělá Jirka. Kde je Jirka? A Jirka, já myslím, že... Jirka má krizi zase. Můžu se zeptat, co to děláš? Pokusím se naměřit a zjistit základní informace, jako odhad pohlaví, odhad věku, v době úmrtí a podobně. Dřív než se to úplně rozpadne a nacpu to do sáčku. A jak takové věci zjistíš? Pokud chci odhadovat pohlaví, tak úplně nejlepší jsou párevní kosti, protože u ženy jsou nastavený přece jenom více na porod, u chlapa více na pohyb. Taky v rámci lebky se trošku lišíme a na základě míry degradace potom odhadujeme stáří v době smrti. A koukám, že nemáš štěteček. Máš štěteček. Jistě, že mám štěteček. Jo, máš štěteček. Každý archeolog má štěteček. No právě. Chtěl bys zkusit být Indiana Jonesem na chvíli? Tak to bych strašně chtěl zkusit. A co mám teda dělat? Můžu tady jemnými pohyby? Jemnými pohyby odstraňují písek z kosti. Wow! No tak to je nejlepší. Teď normálně všichni se koukejte, jsem Indiana Jones. Je právě poledne, slunce už se moc nedá vydržet a když si chcete na chvilku odpočinout, tak tady nikde není stín, takže archeologové musí hledat kreativní řešení, jak se před sluncem schovat. Odpoledne jsem se pasoval na pozici držáka téhleté tyče. Bot. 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 Tímhle měřením získáme 3D souřadnice, aby jsme pak tu strukturu mohli rekonstruovat v počítači. V odborné archeologické hantýrce se téhle činnosti říká píchání. Moc mi to ale nešlo, tak jsem byl převelen na čištění kamenů. Většina archeologické práce je pomalé a precizní začišťování, ale můžu používat štěteček. Jsem úplný archeolog. A pak jsem skoro objevil další kostru. Tam jsem seděl, tam jsem, to jsem mohl já najít. To jsi mohl, seděl jsi na hlavě. Jak já nepoznám ani teď, že je to hlava. Kde? Tady, tady. Můžu to štětečknout? Můžu to štětečknout. Pozor, tady. Počkej, počkej, vydrž. Mám takový tušení, že tady pod tím pískem se něco schovává. A neuvěřitelný, je tam normálně lebka.
Myslíš často na ty lidi, který tady nacházíme? Protože třeba tady je lebka někoho, kdo tady před 2000 lety žil, nebo tady byl pohřben. Tamhle o kus dál jsou lidi, kteří tady žili před 7000 lety. Přemýšlí nad nimi, jak žili, co zažívali? No neustále samozřejmě. Ono, když už vlastně je odkrýváš, tak s nimi trávíš dost času. To znamená, že máš spoustu prostoru na přemýšlení, kdo to byl, proč tam leží. Vlastně dostáváš se do určitého vztahu s těmi kostmi, ale zároveň si musíme uvědomit, že my ty hroby vlastně ničíme. My je vyzvedáváme, analyzujeme je, ukládáme je potom v muzeích a vlastně ničíme ty místa paměti. Proto je hrozně důležitý, abychom s tím zacházeli s respektem, protože vlastně vyprávíme jejich příběh. No a to je pro dnešek všechno. Taky jste jako malí chtěli být archeologem nebo archeoložkou? Napište to do komentářů. A hlavně, pokud máte k tomuhle výzkumu jakýkoliv dotaz, taky to napište do komentářů. Já se archeologu zeptám a oni vám určitě odpoví. No a hlavně, odebírejte tenhle kanál. A já se jdu konečně naložit do moře. Mějte se.